OK, máme 7:20. Zdravím lidi, já jsem Peca. Poslední dobou mě strašně začaly bavit vlogy lidí, který prostě ani nemusí mít nějakou hlubokou myšlenku, ale prostě stačí, když člověk vezme svoji kameru do ruky, má zajímavý den, natočí to, se stříhá z toho krátký svižný video. No a myslím si, že když člověk točí videa, tak by měl právě točit to, co jeho samotného baví sledovat. A tak dneska vás vítám u vlogu, kdy prostě beru kameru, beru vás a dneska vyrazíme do světa. A znáte to, Vánoce prostě byly cukroví, chlebíčky, saláty, málo pohybu, hodně jídla. A tak si právě říkám, že dneska potřebuji už to tak nějak jako zase rozkopnout, jako začít se nějak hýbat, vyčistit hlavu, pohnout se. A proto taky stávám tak jako brzo, aby jsem stihnul vlak, protože dneska jedu zas přes část republiky. Jen tak se prostě vyvětrat, ne? Přerov, přesedám tady na další spoj, ale mám teďka chvíli tady, tak vám něco řeknu. Vy, co mě sledujete na Instagramu, tak asi víte, že spolupracuju s Milkou. V rámci této spolupráce mám takovou výhodu, že se k některým věcem dostávám o něco dřív, než to ví široká veřejnost. A jedna z těch věcí je jejich nová hra, kterou teďka Milka chystá. No ale proč o tom mluvím, tak musím vám dát tip na cesty, když fakt jako nemáte co dělat a máte 5 minut, třeba jako já ve vlaku. Tak tady tato klikačka, tak tahle hra mě teďka poslední dny jako ultimátně chytla. A co tam pro vás může být zajímavé, je to, že je to soutěž a můžete tam vyhrát brutální ceny, jakože GoPročko, tam je PS4, sluchátka, docela hustý věci. Takže když tak mrkajte na ten odkaz a jo, dneska jsem nahrál skoro 35. Porazíte mě? Karlova studánka. Mám za sebou 100 km, teď mi zbývá tak posledních 12 do mýho cíle. Teďka mě ještě sveze bus posledních pár kilometrů, pak už to bude jenom na mě. Ha, že prý pojedu autobusem. Čau, já jsem Peca z VoiceOveru a můj hlas slyšíte proto, že v tuto chvíli můj mikrofon nahrával tohle. Chvíle mi úplně chybí audiozáznam z mýho dne, takže to budu muset takhle komentovat. A dostáváme se tady na nádraží, kde bylo zhruba 150 lidí, kteří si chtěli narvat do 2 autobusů. Jo, jsem nadšený, tyjo, že mi to nefachá. No a jelikož jsem se narvil do autobusu, tak poslední dvě části v mojí cesty musím jít pěšky. Moje cesta se tady díky tomu protáhne minimálně o hodinu a půl, protože teďka musím mít všechno tady pěšky pro absolutně stereotypní a nudné cestě. Tři čtvrtě hodiny na cestě a je to akorát pěkný výhled, ale jsem furt nikde, no. A tak mě napadlo, že si zkrátím cestu tím, že s váma teďka improvizačně natočím nějaký krátký ask. Hodně vám na Instagram výzvu, že můžete psát otázky. Ty zmetok. To je autobus, který jel o hodinu později. A já jsem furt na cestě, no tož to je. Tak nic. Dáme si do těch otázek. Máš holku? Jsem tady. Počasí se hodně podařilo. Nacházím se v Jeseníkách, konkrétně na Ovčárně. A můj dnešní plán byl vyjít na Pradět. Pradět je někde tam. Vzhledem k tomu, že kvůli počasí túra na Pradět postrádala smysl, rozhodl jsem se, že místo na Pradět půjdu na Petrovy kameny. Je to cíl, který byl mnohem blíž, ale za to cesta k němu vedla do o dost prudšího kopce.
Víte, jak poznáte, že spolupracujete se správnou značkou? Když se její produkty dáváte na vrcholu hory za odměnu. Docela jsem si máknul, provětral si hlavu a nakonec to nebyl tak špatný výlet. I když dole mě čekalo nepříjemné zjištění. To není možné, takže já jsem jdu dolů a tam se udělá krásně, jasno, dokonalo. Hlavně, že já jsem tam měl mohla jak peště. Tak tento vlog se opravdu povedl. Ne vždycky musí být všechno dokonalé a na 100%. Tenhle den mi šlo hlavně o to se zvednout, pohnout s mým zadkem a někam se projít, což se mi povedlo, takže já jsem spokojený. Mějte se.